Bude trošku natočený, ty zbrátky, jak to poletí, kamo. Dal jsem tam hady kvalitu, kamo. To je jedno. Co vylili? Bude taxu, obrovská škoda. Bude taxu a nikoho nezajímá, zajímá všechny apsy, ne? Ještě, že jsem to zapnul, kamo, já jsem to věděl, piče. Kamo, máš to zdokumentované. Rychle to zapalil. Jak se to udělalo, že to nešlo zasnout. To děláš, Mára to zapalil. Tak Nicky Lauda, vole, hořelo. Jak to udělali, vole? On se polil na přítel. Tady natočím ten okliče Aizla, vole, který to nepřeje nikomu. Dělej, kopni to, dělej. Kopni to. Dělej! Dělej, kopni. A potáhni to! Dělej salto! Pořádně. To je srát, že on to nedal vůbec. Jo, to je přesně ono. Není to ono, kamo. To je bída. Hej, palí tě plíce hodně? No, tak je to ono. To jsem mu viděl na očích, vole. A tady ten ksich toho zmrda, který to všechno udělal. Ani zlepně. Zajďte hajzle. Ani jsem to tápu. Jak jste vyspadali? Já se nevím, ale ještě to tak hoří.